Čauky krásky, chtěla bych vám dneska ukázat zase jednoduché líčení. Když si nevyberete v Medicare z jednotlivých stínů, nebudete vědět, jak je nakombinovat, tak tady má schovaný ještě dvě takové pidi paletky za super prizovku, je to 390 korun. Jsou tam čtyři stíny a jeden se jmenuje Sandstorm a druhý se jmenuje Shelaté, píše se to Chailaté. Jsou to takové dvě pěkné paletky a já vám je dneska ukážu. Sandstormy vypadají takhle. Je tam krásná hnědá a jsou tam potom tři odstíny světloučky, dá se to kombinovat podle toho, jaký jste typ, tak si z toho udělat třeba nahý hezký líčení. Samozřejmě tmavá patří do vnějšího koutku, světlejší, potom tady komu padá víčko, tak se dělá hezky záhyb. A já dneska vám ukážu šelaté. Vidíte, že mám tu světlou nejvíc vymalovanou, protože já jsem dřív používala hodně světlý a teďka se učím víc a víc stmavovat a přijde mi to ještě jednodušší. Takže tady máme světloučkou do vnitřního koutku, tmavou do vnějšího a potom takový střed. Tak jdeme na to. Já si vezmu normálně na prst, vezmu si tuhle tu tmavou a začínám k řasám. Jako když si dělám linku a potom to rozmažu do ztracena, abyste mě viděli. Potom to rozmažu do ztracena jakoby do toho záhybu, tam, kde mám tu kost. Takže když mám hodně na prstě, začnu u řas. Vidíte, jak to jde hodně do tmava, nelekejte se toho. Já dřív jsem používala jenom štětce. Teďka se snažím udělat jednodušší líčení, takže čím dál víc používám i prsty, ale štětce si k tomu ještě dneska ukážem. Tak, stmavuju ten vnější koutek. A lehce roztírám nahoru k té kosti a k vnitřnímu koutku. Když vidíte, jestli vidíte, tak ten vnitřní koutek nedělám úplně tmavý, ale spíš ho dělám jenom takovej rozšmrdlaný. Tak. Takhle máme zhruba tmavou. Teďka si vezmu střední, můžete si vybrat, na kterou máte chuť. Já si vyberu tohoto do oříškova a udělám si přesně ten záhyb tam, kde mě trošku jako padá to víčko, tak tam se to musí stmavit, jo? To znamená, vezmu si širší štětec a úplně jednoduše, když vás to budu učit, tak vám řeknu, tak si tam prostě tu kůži si tam jako pošmrdlejte, prostě jenom, aby to chytlo nějaký střední tón podobný vaší kůži, ale musí být o trošku tmavší. Protože když to bude tmavší, ten očnicový oblouk, tak to bude právě jako zapadá, že máte pěkný hluboký očko. Když vám to bude samozřejmě světlý padat, tak to nikdo nepotřebuje. Jasná je péče o oči, odličovač, oční krém a tak dále, ale líčení nám taky pomůže. Já koukám, bych já se viděla, byste viděli. Jo, takže ještě jednou ukážu, že vlastně tím štětcem já jednak zapracuju to tmavý, co jsem tam měla, a jednak, abych to neměla nahoře úplně černý, tak se tam prostě dávám střední, takový lehce světlejší hnědej stín. Tohoto tmavý, co jsme měli, tak si můžu maličko ťupnout, dát i do obočí. Já jsem taková multifunkční, vždycky pár věcí využiju úplně na všechno. Tak. Na obočí si ještě tak uděláme speciální video, jaký by mělo mít tvar, kde by mělo mít zdvih. Nebo přijďte za mnou na kurz líčení, já vás to naučím. V Beauty Studio v Pardubicích je to jednoduchý. Kurzy líčení, ty základní, jednoduchý, pětiminutovýho denního líčení. Ale chce do večer nadělám i zdarma, takže máte úplně příležitost krásnou to všechny naučit. A teďka jdeme na ten světloučký kousek. Tohleto. Dávám do vnitřního koutku, vidíte? Já to dávám klidně i víc k nosu, jo? Nejenom, že to dávám na víčko, ale dávám to i k nosu, aby se vám pěkně to, vám i mně, pěkně rozzářilo. Tak, a dávám to na horní pohyblivý víčko, já lehce můžu klidně do spod, jo? A můžu i trošku pod obočí. A můžu si i začistit, pokud se mně zdá, že jsem někde něco přetáhla tou černou tím prstem. Začistím, mám hotovo. Udělám řasenku, rtinku. Krásný den, zlatíčka.